A ve vysílání teď vítáme hosty Marka Výborného, předsedu poslaneckého klubu KDU ČSL. Hezký den. Pěknou velikonoční neděli vám, divákům, a radostné svátky všem. A vítám také poslankyni za hnutí SPD Karlu Maříkovou. Pěkný den i vám. Krásné nedělní dopoledne vám do studia, kolegovi a také televizním divákům. Děkujeme. Pane Výborný, extrémně drahé potraviny trápí obyvatele Česka. Ministr zemědělství Nekula kvůli tomu vytvořil mezirezortní skupinu, která má za cíl zjišťovat, zda si někdo z toho výrobního řetězce neúčtuje nepřiměřené marže. Ta zjistila, že ano, ale problém se přesto zatím nikam neposouvá. Tak co s tím? Tak je to věc, kterou skutečně ministerstvo zemědělství intenzivně řeší. My tam musíme, a když se podíváme na ty zmíněné vejce například, tak tam je to zřejmé podle té pracovní skupiny, která sledovala cenu v rámci toho řetězce, to znamená od producentů přes dodavatele až po prodejce, tak se ukazuje, že ten nárůst průměrné ceny vajec z nějakých 72 nebo 73% jde právě za těmi producenty. Čili je potřeba, abychom toto dostali do nějaké rovnováhy. Na druhou stranu je potřeba poctivě říci to, co také zaznělo v tom úvodu, speciálně například u té komodity, ta cena zcela jistě klesat nebude, protože se do toho začne promítat to, co nás čeká, to je například i ten zákaz klecového chovu slepic. Mluvíte o tom, že se to musí dostat do rovnováhy, ale jakým způsobem a v jakém horizontu? Tak musíme se samozřejmě, ono těch nástrojů, tady jsme slyšeli od odborářského předáka pana Středuly, že vláda nekoná, no tak musíme si také všichni uvědomit, že žijeme v nějakém tržním prostředí. Nežijeme v době, kterou jsme znali před rokem 89, že se tady určily malo a velkou obchodní ceny, které byly sešněrované a vajíčko stalo stejně v Aši, v Ostravě nebo v Brně. To prostě neplatí a nebude to platit, zaplať pánbu za to, jsem rád, že žijeme v tom svobodném tržním prostředí, ale zároveň musíme využít všechny nástroje, které máme. My jsme například, a musím říct vlastně navzdory, tehdy hnutí ANO i SPD protlačili zákon o významné tržní síle, který má právě vést k tomu, abychom dokázali alespoň v rámci zákonných možností regulovat i, nebo hlídat, ne regulovat, ale hlídat i například ceny potravin. Paní Maříková, jaký je váš postoj k tomuto? Měly by se ceny potravin jenom hlídat, anebo už třeba i regulovat? No já, když jsem poslouchala ekonoma Křečka a teď poslouchám pana Výborného, tak snad mám pocit, že se tady zdražily jenom vajíčka. Když se podíváme do obchodu, tak já nevím, kolegové, jestli chodí nakupovat, ale vidíme, že se zdražily absolutně všechny potraviny. A ta příčina je skutečně vysoké ceny energie. Vláda měla minimálně šáhnout po regulaci cen základních potravin, ale samozřejmě měla řešit tu vysokou inflaci, kterou způsobily ty vysoké ceny energie. A co udělala vláda? Vláda sice zastropovala ty energie u dodavatelů místo, aby to bylo u výrobců. U výrobce je většinovým vlastníkem ČEZu. Mohla se pokusit aspoň zestátnit ČEZ, ale samozřejmě vládě to vyhovuje, protože čím jsou dražší energie, tím je samozřejmě větší, víc peněz do státního rozpočtu, akcionáři si chrochtají. Toto není řešení samozřejmě, my o tom budeme zase strašně dlouho mluvit, ale nic nedělá. Je strašně zajímavý, že když jde o pomoc někoho jiného, já teď musím poukázat na pomoc lidem z Ukrajiny, tak ta pomoc přichází strašně rychle. Ale jak jde o pomoc našim českým občanům, tak se tady rok o něčem debatuje, ale žádné řešení nepřichází. Jak jste řekla správně, energie mi to začalo. V každém případě to zjištění mezirezortní skupiny mluví právě o těch nepřiměřených maržích. Tak co byste udělala právě s nimi? Regulovat a nebo pouze dohlížet na ty ceny? Tak já už jsem se zmínila, že určitě vláda měla minimálně regulovat ceny základních potravin a ministr zemědělství si měl došlápnout na marže obchodních řetězců, protože ty jsou nehorázné. To už vemu 2-3 měsíce zpátky, tak já žiju třeba v pohraničí, tak když vemu cenu, kolik tady stály třeba papriky, tak lidem se vyplatilo jezdit do Německa a nakupovat si potraviny tam. Takže to asi není úplně normální, že prostě tady máme několikanásobně vyšší ceny potravin, ale máme několikanásobně nižší mzdy. Pane Výborný, můžete reagovat, co říkáte na tu kritiku, že vaše pomoc vůči českým občanům nepřichází tak rychle, jako například pomoc ukrajinským uprchlíkům?
Mě tato slova, tady to brnkání na tuto velmi lacinou, populistickou a z mého pohledu opravdu zlovolnou myšlenku velmi mrzí. Zaznívá to opakovaně od strany SPD a já vlastně tato slova považuji za velmi, velmi nebezpečná. Pomáháme všem. Pomáháme na prvním místě českým občanům. Když bychom tady teďka měli vyjmenovat všechny ty kroky, které jsme činili, pokud jde například o energie, kolik miliard korun vláda za posledních 14 nebo 15 měsíců věnovala právě na to, abychom v rámci energií pomohli občanům, domácnostem, rodinám, tak bychom tady strávili několik hodin. Když se na to podíváme a když se dnes podíváme na ceny energií, tak jasně vidíme, že ty kroky byly úspěšné a účinné. Když se podíváme na to, co dělala například vláda v Maďarsku, tak naopak vidíme, že to, po čem volá opozice, to znamená pouhé zastropování, k ničemu nevede a naopak tu inflaci dramaticky vyžene do výše. Takže to určitě nikdo nechceme. Samozřejmě, že s inflací budeme v rámci možností. První, kdo by tak měl činit, je Česká národní banka. Já tady kriticky říkám, že nemám pocit, že Česká národní banka dělá pro zvládnutí inflace vše. Ale na druhou stranu je to nezávislá instituce, na ní skutečně nemůže nějak působit nikdo, ani vláda jako taková. A pokud jde o tu pomoc, tak chci ubezpečit všechny, že děláme maximum možného jak pro občany České republiky, tak i pro ty, kteří sem třeba přichází a prchají před válkou, protože mají doma rozbombardované domy. Často jim ti nejbližší třeba zemřeli při náletech a podobně. Já myslím, že je naší povinností těmto lidem pomáhat. Nakonec právě dneska o Velikonocích bychom si tuto vzájemnou solidaritu a pomoc měli připomínat ještě více.